Dobrý den, přátelé! Je pondělí 3. října a my jsme se tím pádem ocitli v posledním kvartálu tohoto roku. A protože 3. října, tak svátek má Bohumil, což je 42. u nás nejčastější jméno a nosí ho 23 659 mužů. Tak je něco málo podrobností k tomuto jménu. Mužské křestní jméno Bohumil má řecký původ. Slovanské jméno Bohumil i jeho ženský protějšek Bohumila pochází z řeckého jména Teofil nebo Teofilos s překladem Bohu milí, Bohem milovaný a nebo také Boha milující. V řečtině totiž Teos znamená Bůh a Filos milí. Jméno významově odpovídá také jménu Amadeus s významem ten, kdo miluje Boha tak vše nejlepší bohumilové a samozřejmě též všem, kteří mají jméno od bohumila odvozené, ale také vše nejlepší těm, kteří nosí jména Amadeus, Ewald, Edwin a Edvina, Dionýzos a Deokar a také Gotlín, kteří dnes slaví také svůj svátek. Pak tu máme Světový den lidských sídel a s tím samozřejmě úzce souvisí i Světový den architektury. Ovšem mimo tyto světové dny tu máme i další, protože světovost se dá přiřadit skutečně k lecčemus. Celkem snadno se dá pochopit Mezinárodní den seniorů a Mezinárodní den lékařů, ale Světový den cyklistiky, Světový den vegetariánství a Mezinárodní den hudby není to příliš Antone Pavloviči, jak by řekl Jára Zimmermann tak ještě přidám pranostiku pro tento den. Neb se vztahuje, jak bývá u pranostik zvykem, také ke jménu. Den svaté Terezičky nebývá bez vlažičky. A pojďme se na skok podívat do historie. Tak roku 1430 byli z Chebu vyhnáni všichni židé v roce 1780 za přítomnosti císaře Josefa II. byl položen základní kámen pevnosti Josefov. No a v roce 1938 za halasného nadšení sudeťáků Hitler s německou armádou vpochodovali do Československa. Tak nějak pozoruji, že nadšení určitých kruhů ne nepodobných těm před chvílí jmenovaných po letošních volbách je tomu více než podobné. No a to je konec úvodu. Dnes máme ten úvod poněkud kratší, ale alespoň nám zbude více času na plavbu v mediálních vodách, která právě začíná. A začneme krátce z Pokecu 24. Stálá mise Ruské federace při OSN v reakci na slova generálního tajemníka Antonia Guterreše, že referenda v Donbasu, Záporoží a Chersonu nelze uznat jako skutečné vyjádření vůle lidu, vydala kategorické prohlášení. Slova generálního tajemníka nelze podle postoje ruských diplomatů brát jako stanovisko organizace. Kromě toho samotná administrativní funkce nedává politikovi v zásadě právo činit prohlášení jménem celé organizace. Guterres svým prohlášením o referendech porušil článek 100 charty OSN o nestranosti jednání, uvedla v prohlášení stála mise Ruské federace. Rodák z Portugalska také dokázal ignorovat princip rovnosti na sebeurčení národů stanovený v chartě organizace. Výsledkem takových prohlášení je, že Guterres ve skutečnosti prokázal stejně selektivní přístup jako země západu. To je projev dvojího metru. A pokračovat budeme ve Velké Británii. Politiko EU. Britská občanská válka Toryů se prohlubuje, protože Michael Gou narušil rozpočet Listrusové. Rozkoly ve vládnoucí konzervativní straně Spojeného království v neděli propukly, když vysoce postavený Tory Michael Gou naznačil, že by mohl hlasovat proti hluboce znepokojivému rozpočtu, který představila nová premiérka Listrusová. Go, přední světlo kampaně za Brexit z roku 2016, který zastával řadu vrcholných vládních funkcí, řekl BBC, že trusové fiskální plán, který urychlil otřesy na trhu a prokles hodnoty Libry, není konzervativní. Přichází v době, kdy Trusová jejíž strana se schází v anglickém Birminghamu na výroční konferenci, čelí vyhlídce na drtivou spouru v dolní sněmovně, když se snaží prosadit plán na snížení daní. Na otázku, jak bude ohledně těchto návrhů hlasovat, Go třikrát odmítl odpovědět a pouze řekl nemyslím si, že je to správné. Zářijový tzv. mini-budget, který představil řadu daňových škrtů financovaných z dluhu, vyvolal velké kontroverze. Plán, který zahrnoval zrušení horní sazby daně, zrušení stropu pro bonusy bankéřů a opatření v hodnotě několika miliard liber na omezení spotřebitelských a podnikatelských nákladů na energie nebyl podroben obvyklé nezávislé kontrole ze strany britského úřadu pro dohled nad rozpočtovou odpovědností. Následovaly velké otřesy na trzích a podle několika průzkumů veřejného mínění prudký pokles podpory Toriů. V nedělním rozhovoru pro BBC Trusová připustila, že vláda měla lépe připravit půdu pro mini-budget, který podle vlády v kombinaci s řadou dosud neupřesněných reform na straně nabídky pomůže k dlouhodobém horizontu podpořit růst. Poučil jsem se z toho, řekla. V budoucnu se postarám o to, abychom lépe připravili půdu. Trusová při obhajobě plánu poukázala na globální zvyšování úrokových sazeb a velmi obtížný svět, který je v důsledku ruské invaze na Ukrajinu. Chci lidi ujistit, že máme velmi jasný plán, především o tom, jak přečkáme tuto zimu s naším energetickým plánem, ale také jak se vypořádáme s otázkou zpomalující se ekonomiky, řekla. Gou, který v souboji o post podpořil trusové poraženého soupeře Rishio Sunaka, však tvrdil, že si v nejvyšších vládních kruzích stále nedostatečně uvědomí rozsah potřebných změn, včetně samotného rizika použití vypůjčených peněz na financování snižování daní. Teď se na chvíli přesuneme do Itálie, a kruce si vezmeme tentýž zdroj. Politiko EU Národní zájmy Itálie mají vyšší prioritu, slíbila Melony v prvním projevu po volbách. Melony, která by měla vést příští italskou vládu, v sobotu v Miláně hovořila o energetické krizi. Vůdkyně krajní pravice Giorgia Meloni, která by měla stanout v čele příští italské vlády, ve svém prvním projevu od voleb minulou neděli prohlásila, že Řím začne upřednostňovat národní zájmy. Meloni strana bratři Itálie vede pravicovou koalici, která získala 44% hlasů. Ve volební kampani varovala, že dobré časy pro Evropu skončily. Ve svém sobotním projevu v Miláně se Melony věnovala energetické krizi a zmínila páteční jednání evropských ministrů energetiky. Itálie prosazuje zavedení evropského cenového stropu pro plyn, aby se snížily náklady, zatímco Německo tuto myšlenku odmítá. Berlín však oznámil balíček pomoci ve výši 200 miliard eur na pomoc německým občanům a podnikům s cenami energií, což jsou opatření, která si ostatní evropské země nemohou dovolit. Pravděpodobně mnozí z těch, kteří čtou dnešní noviny, pochopili, že když jsme řekli, že v Evropě se vychází z národních zájmů, aby se dospělo ke společnému řešení, neřekli jsme to proto, že bychom byli populisté, ale proto, že jsme byli jasnozřiví, řekla Meloni. Postoj Itálie se musí vrátit k hájení svých národních zájmů, dodala. To je něco, co se v příštích několika měsících změní. To neznamená negativní postoj k Evropě, ale pozitivní postoj k sobě samým. Musíme vycházet z národních zájmů, protože to dělají i ostatní. Italský energetický gigant Eni v sobotu uvedl, že ruský Gazprom nepošle žádný z požadovaných dodávek plynu v sobotu. Gazprom informoval, že není schopen potvrdit požadované objemy plynu pro dnešní den s tím, že není možné dodat plyn přes Rakousko. Uvedla Eni v prohlášení na svých internetových stránkách proto budou dnešní dodávky ruského plynu společnosti Eni přes vstupní bod Tarvisio nulové, uvedla. Dříve v sobotu se Melony setkala se Silviem Berlusconim, předsedou strany Forza Italia a svým spojencem v pravicové koalici. Ve společném prohlášení obě strany uvedly, že jejich představitelé jednali o nejnaléhavějších záležitostech dneška Počínaje vysokými náklady na energii. A teď půjdeme kousek na severozápad. Francouzi zjišťují, kdo má z incidentů na Nord Streamu prospěch. Čtenáři deníku Le Figaro obvinili Washington z přípravy mimořádné události na Nord Streamu, napsala Rianovosti. Čtenáři francouzského listu Le Figaro se shodli na tom, že obvinění Moskvy z přípravy výjimečného stavu v souvislosti s plynovodem Nord Stream nedává smysl. Uživatelé dospěli k závěru, že jedinou zemí, která by měla prospěch z přerušení plynové komunikace mezi Ruskem a Evropou, by mohly být Spojené státy. Upřesnili, že v případě neúspěchu Nord Streamu by to byl Washington, kdo by na tom finančně i geopoliticky vydělal. Kdo má z trestného činu prospěch? Rozhodně nerusové. Ty, kteří mají prostředky k provedení takové operace a zájem oslabit Německo před voj Evropy, hledejte jinde. Napsal Šapiča po 11. Spojené státy oznámili, že tento plynovod, který by bránil jejich vývozu do Evropy, nepotřebují. Sabotovali jej. Nyní bychom měli ukázat další sabotáže, jako je přeřezávání podmořských kabelů, ničení téže tvé a útoky a podobně. Přijímáme opatření na ochranu našich zdrojů. Ne. Píše další. Rusové nemají zájem sabotovat tyto plynovody, které již dokonale ovládají pomocí ventilů, které lze otevřít nebo zavřít. Podívejte se na země, které chtějí, aby se konflikt protáhl a nechtějí, aby jejich včerejší spojenci, vyživovaní těmito trubkami, zklamali. Píše jistý Holandian: Malá připomínka. USA pohrozili francouzským společnostem sankcemi pokud se budou chtít podílet na výstavbě Nord Stream 2 jako na samozřejmosti. USA by neměly být odmítány, protože znají svůj makiavelismus a hlavní výhody této sabotáže. A když to všechno schoří, balce ohřeje a my budeme moci jíst uzené sledě. A teď vážně, pravděpodobně se nedozvíme, kdo to udělal, ale těžko si představit, že by Rusové v tuto chvíli riskovali vstup do evropských vod. Tak se poohledněte jinde. V pondělí došlo v dánských vodách poblíž ostrova Bornholm k havárii jednoho z plynovodu Nord Stream 2, který byl po vybudování naplněn technickým plynem. Společnost Nord Stream AG uvedla, že pokles tlaku v obou větvích plynovodu Nord Stream Umožňuje s jistotou předpokládat, že netěsnosti v potrubí jsou způsobeny fyzickým poškozením. Provozovatel nebyl schopen uvést časový plán obnovení provozu plynovodu. Nyní je na řadě komentář Ivana Hoffmana z parlamentních listů. Gratulace od Sikorského. Iniciativní blbec. Ivan Hoffman o USA Rusku a Německu. Událostí týdne je výbuch potrubí s plynem pod Baltem. Zatímco média hlavního proudu momentálně berou každého experta, který je ochoten ukázat na Rusko, v Polsku se neudržel europoslanec Radek Sikorsky a svým poděkováním USA poslal veškerou válečnou retoriku v Niveč. Tak to vidí komentátor Ivan Hofmann kterého věc přivedla k obsáhlejšímu zamyšlení nad vztahy USA a Německa, které je výbuchy poškozeno nejvíce. Pominula hrozba, že severními proudy 1 či 2 doteče do Evropy levný ruský plyn. K výbuchům na mořském dně se sice oficiálně nikdo nehlásí, ale bývalý polský minister obrany a zahraničních věcí, současný europoslanec Radek Sikorsky už na Twitteru zareagoval fotografií havárie, ke které připojil stručný komentář. Thank you, USA. Kdo ví, zda Američany potěšil. Útok na plynovod je sabotáž a ta se obvykle svádí na nepřítele, univerzálního vyníka všeho zlého, v daném případě tedy na Rusko. Zatímco naše média horečně hledají experty, kteří by důvěryhodně vysvětlili, proč si Rusové zničili ropovod a biznis, Sikorsky kašle na to, jak má sabotáž vypadat, neumí si radost ze zničeného Nord Streamu nechat pro sebe a spěchá být prvním gratulantem skvělým Američanům. Propagandisté se chytají za hlavu a říkají si, co si ve smyslu okřídleného. Iniciativní blbec je horší než třídní nepřítel. Kdo chce porozumět americké zahraniční politice, čte George Friedmana, šéfa renomované soukromé konzultační a spravodajské agentury Stratfor. Friedman konstatuje, že dlouhodobou prioritou USA je zabránit spojení německých technologií a ruských zdrojů, že USA nemají stálé partnery, ale stálé zájmy. A koho USA neovládají, ten je potenciálním nebezpečím. Podle Friedmana Amerika permanentně válčí proto, že to má v genetické výbavě. Nepotřebuje války vyhrávat stačí, když konkurenta destabilizuje, vyvede zrovnováhy. Že by USA za své postavení světového lídra vděčili obraně hodnot jako je svoboda nebo demokracie, to od Friedmana neslyšíme. USA jsou podle něj hegemonem díky nejsilnější námořní flotile. Žijeme ale v měnícím se světě, o kterém už úplně neplatí, že se naivně zbrojí na minulé války. Existují červené linie, za nimiž jsou hrozby, na které nikdo není připraven a kterým se nelze ubránit. Američané mohou udělat radost Sikorskému a Zelenskému poškozením plynovodu. Přičemž ekonomická destabilizace Evropy, potenciálního globálního konkurenta, je pro USA příjemný bonus. Protiruská angažovanost Američanů ustane ve chvíli, kdyby hrozilo, že Rusové odpálí v moři u Ameriky bombu, která pošle na pobřeží 60-metrovou vlnu. Budoucnost ukáže, Zda to Sikorsky s vděčností vůči USA nepřehnal. Nezávislost Evropy na Rusku může znamenat závislost Evropy na USA a to za situace, kdy se američané soustředí na zničení Číny a přestanou se zajímat o rozvrácenou Ukrajinu a krachující Evropu. Sikorsky ovšem neupřesnil, za co američanům děkuje. Zajímavější, než odkud plynovod vede, je kam vede. Sikorsky se může domnívat, že sabotáž byla preventivně namířena proti Německu, aby Američanům nepřerostlo přes hlavu. Němci se ovšem rozhodli svou budoucnost spojit se sluncem a větrem, takže se určitě nebudou zlobit na spojence, kteří to s nimi myslí dobře a snaží se jejich energetickou nezávislost na levném plynu, no. Co z toho plyne pro nás? Silné Německo je hrozbou, ale slabé rovněž tak jako vždycky. A já si dovolím dodat, že plynovody poškodili američané, je to jasné každému, kdo není úplný blbec. Nakonec se amíci ani netajili tím, že jejich provozu zabrání za každou cenu. No a pokud by se jim ještě podařilo nějak zařídit, aby v Evropě moc nefoukalo a málo svítilo slunce, tak budou mít o konkurenta méně, a my tady budeme jezdit v chytrých elektroautech, držíce v jedné ruce ebonitovou tyč a ve druhé liščí ohon. Jen mě tak maně napadlo, že by bylo zajímavé sledovat, jestli čirou náhodou nějaký americký supertanker z LNG najede po cestě do Evropy na minu a vyletí do luftu. Když se tak na to dívám, nemají USA čirou náhodou v ústavě zakotven článek, Musíme proto celý svět rozeštvávat hádkami, nesváry, nenávistí, zápasy a velkou bídou. Musíme vyvolávat hladomor a očkovat choroby. A předchozí zdroj si zopakujeme. Na parlamentních listech vyšel komentář Petra Žantovského, jehož část titulku zněla Zrádci národa z Václaváku. Z tohoto komentáře jsem vyjmul část, která se týká voleb. Lidé přestali věřit, že lze něco změnit k lepšímu. Za druhé důležité zjištění plynoucí z výsledků těchto voleb považuje Petr Žantovský vyšší aktivizaci a rostoucí počet nespokojených občanů. Ti se scházejí nejen na demonstracích proti vládní politice, ale i u volebních uren kam víc než kdy dříve vhazují hlasy pro opoziční uskupení. Největší skok zažilo hnutí SPD Tomia Okamury a také nové menší alternativně směřující strany, typicky Trikolora nebo Svobodní. K úspěchu pomohlo až donedávna odmítané a nyní konečně zaváděné propojování kandidátek k programově příbuzných subjektů a všem to přineslo body, zejména v podobě naděje pro jejich voliče z nechucené bilancí vlády. A konečně třetí závěr. Tragicky nízká volební účast v průměru něco nad 40%, bývalo to o polovinu více, signalizuje, že naše společnost je nemocná. Diagnózou je ztráta důvěry v to, že lze v dohledné době něco změnit k lepšímu. A to v chomoutu Evropské unie a zájmu Spojených států opravdu možné není. Pro režimní média to všechno však neznepokojuje. Nadále si vedou svou, totiž vládní vlnku. Vláda je nejlepší a kdo si dovolí o tom zapochybovat je stroskotanec a zaprodanec. Už byla zmíněna lidová srocení protestující proti neschopnosti a vyloženě proti obyvatelstvu zaměřeným aktivitám dnešní vlády. I tentokrát se režimní propagandisté činili. Podotýká mediální analytik s tím, že jako vždy excelovalo Fórum 24, jehož šéf-redaktor Pavel Šafer nazval lidi schromážděné na státní svátek 28. září na Václavském náměstí zrádci národa, kteří chtějí z naší země udělat hnůj. Hrstka provokatérů na schodech muzea se předvedla. Jeho kolegyně Johana Hovorková oprášila dezoláty a milovníky Ruska. Zajímavé byly opět počty, tedy sčítání srocených, zatímco minule se policie vytasila s číslem 70 tisíc a podle všeho byla zhruba třetina pod skutečností, tentokrát už to vzala od podlahy a ohlásila počet v nižších desítkách tisíc. To je výrok hodný chyté, či spíše hloupé horákyně. Což pak naše policie opravdu nemá odborný způsob, jak počítat množství osob na prostranství? Nebo po minulém odvážném čísle naskočil na koně vrchní velitel našeho četnictva nebo jeho nadřízený minister vnitra a dali pokyn rozmělnit číselné vyjádření do absolutní směšnosti? Kdo tam byl, viděl, že lidí bylo zhruba stejně jako 3. září. Víc asi ne, ale míň taky ne. Co to znamená? Že stav naštvání stojící u zdroje těchto aktivit trvá a nezmenšuje se, říká pro parlamentní listy Petr Žantovský. A jdeme dál. Vidlák. Pokračování války jinými prostředky. Očekávané se stalo skutkem. Rusko anektovalo čtyři ukrajinské oblasti. Doněckou, Luhanskou, Chersonskou a Záporskou. Ceremoniál proběhl, Putin měl živý proslov, který Dominik Ticháček popsal jako pálení posledních mostů v Evropě. Tři let společných dějin je zřejmě u konce. Evropa už nemá hranice na Urale, ale mnohem blíž. Ukrajina zase podává přihlášku do NATO. Stoltenberg sice řekl, že ji zatím nepřijmou, ale ještě nevíme, co na to řekne děda Biden. Po dlouhých osmi měsících proxy války mezi Ruskem a NATO se zřejmě bude pokračovat jinými prostředky větší válkou. Nord Streamy jsou zničené a nedovedu si představit, že by náš transatlantický bratr dovolil je opravit. Někdo slavný to říkal, ne? Že ti, co spolu obchodují, tak spolu nebojují, tak to tedy máme smůlu. Obchody končí, začíná skutečná nefalšovaná válka. Anektovaná ukrajinská území jsou nyní v podstatě ruská, a boj o ně bude v Rusku vnímán už jinak. Víte co je na tom nejhorší? Že přesně takhle funguje ruská duše. Moje maminka pochází z Ukrajiny a tak vím, co na tamní mentalitu působí nejvíc. Přesně tímto způsobem Putin obejde i ta poslední omezení, která ještě má. Z války o Ukrajinu se dneškem stala válka o Rusko. Z války intervenční se stala válka národní. Pamatujete, co ve své analýze napsal dodavatel bunkrů Andor Šándor? Že spolu neválčí ani tak armády, jako spíše národy. Doteď to byla národní válka jen pro Ukrajinu. Teď už je to národní záležitost i v Rusku. U nás by to na lidi nezabralo, ale v Rusku to fungovat bude. Já už nevěřím v mobilizaci 300 mužů. Nějaká videjka v průběhu mobilizace o tom, jak není vybavení, by mohla být pravá. Ne, že by se Rusku nedostávalo vybavení pro tu ohlášenou masu lidí, ale pokud jich berou mnohem, mnohem víc, tak to dává smysl. Milion mobilizovaných už současná úroveň ruské logistiky nemusí stíhat a tak prostě někde něco není. Což neznamená, že to tak zůstane a nikdy se to nenapraví. Rusové se vždycky učili až z válečných zkušeností. Prvních 300 tisíc má všechno, druhých 300 tisíc má potřebného polovinu a třetích 300 tisíc má sotva postel, ale dejme tomu nějaký ten měsíc. Američané už nepokrytě hlásí, že velí ukrajinským silám a dokonce oznamují plány, jak v tom budou pokračovat. Navíc jsme zjistili, že pro americkou velikost nebude žádná naše oběť dost velká. Hele, já vlastně marně přemýšlím, jestli se s tím dá ještě něco udělat. Plyn sem nepřiteče, válka bude pokračovat ještě lépe a radostněji. Putin dává zřetelně najevo, že nějací Evropani jsou mu ukradení a nemá žádný důvod se pokoušet o jiné vztahy než střílení přes hranice. Američané dávají zřetelně najevo, že jejich zájmy jsou přednější než nějaké Německo i nějaká EU. Dolar posiluje, ostatní měny padají. Energetická krize je vlastně už úplná jistota. A to ještě nevíme, k čemu Rusko sáhne. Teď, když už je jim jedno, co si o nich myslíme. Začnou bombardovat města? Zničí Ukrajině energetiku? Nebo prostě jen opevní hranice a budou čekat? Sami rusové několikrát říkali, že ještě pořádně ani nezačali. Začnou teď? Zase jsme se přiblížili k atomovce. Promiňte mi moji sklíčenost, ale tak trochu mám pocit, že dnešek je taková naše křišťálová noc. Dodnes jsme měli čas zdrhnout. Všichni jsme viděli, co se chystá, ale všichni jsme zůstali. Všichni jsme měli dost informací, ale pořád jsme měli i naději. Naše možnosti zdá se končí. Politiku přebírají generálové a vojenská mašinérie. Přeji nám všem hodně štěstí. Nebo je to jinak? Budou teď jednat. Souhlasilo Rusko s tím, že zbytek Ukrajiny vstoupí do NATO, a teď už jen sledujeme domluvené tanečky a válečné vytyčení nových hranic? Myslím, že na odpověď nebudeme čekat dlouho. Zdá se, že moje články o soběstačnosti budou docela v kurzu. Měl bych z toho co nejrychleji udělat knížku Ideální dárek k Vánocům. A co si dáme teď? Třeba i nadhled Life. Ta nenávist je zničující. V posledním týdnu rezonují děním u nás tři události. První je teroristický čin namířený na oba plynovody Nord Stream. I přes evidentní snahu našich médií hodit zničení části plynovodu na Rusko, což postrádá jakoukoliv logiku. Je v celku očekávatelné zjištění, že vyník se pohybuje pod vlajkou USA. Rusové totiž ovládají ventily na vstupu a k něčemu podobnému vůbec neměli důvod. Navíc jejich plyn jim jak jaksi patří, i když to vadí půlce světa, která nemá nic nebo málo. Američané momentálně ve velkém kradou ropu v Sýrii a využívat ruská ložiska plynu by jim také vůbec nevadilo. Jenže Rusko není Sýrie. Stále více se v různých zpravodajstvích objevují známky o jaderných zbraních. Lze v tom vnímat záměr představovat Vladimíra Putina jako bezcitného grázla, jenže, jak je dobře známo, jsou to Američané, kteří vytvářejí prostředí vhodné k invazi. Nemá příliš cenu se vracet k Větnamu, Iráku, Libii, vzniku islámského státu a následné účasti na dění v Sýrii, k Arabskému jaru, Afghánistánu, Srbsku a mnoha dalších zemích, ve kterých úřadoval, a to včetně Ukrajiny. Většinou si Spojené státy připraví důvody, kterými omlouvají svůj agresivní atak vůči svrchovaným zemím. Snaha vyprovokovat Rusko, zároveň polovině Evropy zabránit v možnosti se s Gazpromem nějak dohodnout na dodávkách plynu, to už zní jako plán. Zvláště, když se dosud známé, kvalitní a úspěšné značky stanou díky následnému propadu průmyslu více méně bezcenými, či budou k mání zapakatel, takže si v Americe natisknou o něco více dolarů a vše tak nějak skoupí. To je ovšem jen část představ. Tou další jsou vysněná ložiska a úrodné části Ruské federace – Ukrajina je jen takové oťukávání. Pentagon doufal, že zkontroluje, co má Rusko za moderní zbraně, jenže Putin se zatím spíše zbavuje staršího šrotu. I ten na ukrajinskou armádu stačil. Nebýt neustálého doplňování výzbre západem, už by bojovníci Azova dávno jezdili po bojových liních, tak akorát na koloběžkách hovoří teda média a nejvyšší politická parta ve Washingtonu o možném jaderném útoku, lze to považovat za předzvěst nějaké další provokace. Fiktivní masakr v Buči byl proto jen zahřívacím kolem, bombardování jaderné elektrárny v Záporoží malým rozpinkem a Nord Streamy pošimráním na zádech. Druhou událostí, kterými se média zabývají, jsou referenda na územích spojovaných s ruskou speciální vojenskou akcí. Luhansko, Donbas, Chersonsko a Záporožská oblast se rozhodli přidat k Ruské federaci. Pozorovatelů, kteří se jich účastnili, nenašli nedostatky a protiprávní jednání. Západ se přesto rozhodl výsledky neuznat, což je Moskvě celku jedno. Všechny dosavadní sankce Rusko posílili a posunuli je dále. Chceli se Evropa nechat postupně odříznout od všeho, na čem je životně závislá, jde tou nejlepší cestou. Její obyvatelé postupně budou hladovět, mrznout, ztrácet práci, zůstanou jen iluze měnící se ve strach. Přesto velká část z nich nikdy nepochopí, že za jejich bídu nemůže prezident Putin, ale idioti v jejich vlastních vládách, pracujících na naplňování likvidačních plánů. Mediální analýzy ujišťující nás o blízkém konci ruské armády či jejich vrchního velitele vychází především z přání nikoli z reality. Pokud tedy Moskva vyhlásí referendem prošlé oblasti za součást Ruska, Status speciální vojenské operace se změní na obranu vlastního území s možným následkem vytlačení nepřítele až tak daleko, že na řížské, pardon, kijevské budově sněmu zavlaje modro-červeno-bílá vlajka. Třetí akcí mající svůj význam byly demonstrace s vládou pěti koalice a s její ideologií nespokojených občanů. Je velmi důležité, že se konečně někdo chopil jejich organizování a nechme stranou to, kdo to je. Dostat do ulic více než 100 tisíc lidí to není při proslulé české pohodnosti nic snadného. Navíc na pódiích objevují lidé s velmi logickými požadavky, tedy s uvědoměním potřeby vyjednat nákup levného plynu, zachování neutrality v bitvě západu s východem a změnou chování ve vztahu k zahraničí. Předpokladem je výměna politické reprezentace, tak jako to udělali v Bulharsku a nově v Itálii. I když tam je Meloniová trochu pro euroskeptiky kontroverzní osobou. Bude zajímavé, nakolik ji Aspen Institut poznamenal, či dojde jí, že to s nedávným prosazováním vakcinace či protiruským tažením kapku nepřestřelila. Je to prostě podobné jako u nás. Na SPD nenechají média nic suchou, na Jindřichovi Rejchlovi zase příznivci SPD vnímají konkurenci. A všechny demonstrující zase dehonestují provládní mainstreamová média a politici, pocitující strach z toho, že nebudou moci dokončit misi vedoucí k likvidaci České republiky. Dezostí protkanou nenávistí a nebezpečnou ideologií vynikají nad jiné pan Evropan Fiala, studu prostý Kalousek, chybující Rakošan a hloupé Pekarová Adamová či Richterová, agresivní šafr ovšem seznam šílenců ignorujících realitu by byl mnohem delší. Ano, současné směřování České republiky vede k nenávisti k Rusku, strach z neschopnosti naplnit představy eurounijních a německých loutkovodičů a ideologická pomatenost. A to je dost málo na to, aby nás to vytáhlo z průšvihu, ve kterém se nacházíme. Právě proto je třeba se vzepřít. A ulice je k tomu startovním můstkem. Nějak to dnes vychází na to, aby z každého zdroje byly příspěvky dva tak i tentokrát. I nadhled live pár slov k přidružení východu Ukrajiny k Rusku. Poslední den září roku 2022 se stal pro mnohé lidi žijící na dnes již bývalém kraji Ukrajiny zásadním dnem. Ruský prezident Putin ve svém projevu prohlásil oblasti osvobozené od teroru ukrajinských vojáků trvajícím 8 let za ruské území. Což samozřejmě vyvolalo silnou reakci v určité části světa označené jako Západ. Podíváme-li se na výše uvedenou informaci z více úhlů, dojdeme k rozporuplným pocitům. Reálně se jedná o průmyslovou oblast zabírající 15 bývalého ukrajinského území. Z tohoto pohledu lze konstatovat, že jde o významné množství kilometrů čtverečních, o které Kijev přišel. Zároveň lze vnímat i to, že k tomu nemuselo dojít, kdyby v průběhu posledních osmi let ukrajinské vlády sedli k vyjednávacímu stolu a poskytli oblastem obývaným rusky hovořícím obyvatelstvem jazykovou autonomii, kterou tito lidé požadovali. Tvrdý kurz nasazený proti Rusům žijícím na Ukrajině znamenal v první fázi ztrátu Krymu, později agresivní chování vůči Luhansku a Donbasu, k nímž se přidali i Chersonská a Záporožská oblast. Ve zlém se Kijevu vrátila i podřazenost organizátorům a strujcům Majdanu, jejíž americké a britské pasy jasně ukazují, kdo získal vliv nad kvalitní zemědělskou půdou vlastnící zemí dodedávna patřící k Sovětskému svazu. Blízkost amerického ovlivňování života sousedů v jejich území je Moskva nadostřel, a snaha vstoupit do organizace NATO vyvolali v Rusku nejen pozornost a ostražitost, ale zároveň obavy z dalšího porušování dohod o nerozšiřování útočného paktu blíže k hranicím Ruské federace. Moskva projevila určitou velkorysost, když nechala do NATO vstoupit bývalé země Varšavské smlouvy. Česká a Slovenská republika k ním patří stejně jako pobaltské státy. Také Finsko, jakožto nový přistupující člen, patřilo kdysi Rusku. To vše Rusové s jistým reptáním přešli, ovšem s Ukrajinou řekli v celku logicky dost. Až do Majdanu panovaly mezi oběma zeměmi relativně korektní až přátelské vztahy, dokonce i v pozdější době profitovala Ukrajina na ruském plynu a dobrých kontaktech. V zájmu američanů skupujících ukrajinskou půdu však postupně o některé výhody přišla a dopracovala se až k zahájení speciální vojenské operace, jejímž cílem bylo vrátit klid do oblastí, které ukrajinská vláda umožňovala terorizovacími jednotkami, navíc podporovanými nacisty z Azovského praporu a pravého sektoru. Přidáme-li ještě zlo v podobě přítomnosti odborníků z NATO na Ukrajině, biologických laboratořích a vyloženě protiruských nálad podněcovaných západem, které si část ukrajinského národa vzala za vlastní, byl otázkou času, kdy se Moskva uchýlí k akci. Vzískot západu pouze objasňuje to, jak velký zájem má tento na udržení vlivu nad Ukrajinou. Postavení poslušného a skorumpovaného maňáska Zelenského do čela země už jen urychlilo rozhodnutí jindy v celku zdrženlivého ruského prezidenta Vladimíra Putina zasáhnout a i přes obrovské množství sankcí, které v důsledku Rusy museli občas i pobavit, vstoupily ruské jednotky na Ukrajinu a dosáhly svého cíle, tedy zajistit části obyvatel východu Ukrajiny bezpečí a mír. Zbytek Ukrajiny dále patří Američanům. Jejich západní ideologie je vnímatelná všude a je třeba si přiznat, že hodnoty, které jsme přes ostnatý drát kdysi obdivovali i my, dokážou změnit pohled lidí na život. Ovšem jen do té doby než zjistí, že jejich kvalita je jaksi povrchní a v důsledku se zase tak moc nelíší o praktik, na které jsme byli zvyklí. Tím je myšlena cenzura, diktatura, a postavení řadových občanů. Nechceme tu nyní rozebírat výhody a průšvihy vrcholného socialismu, který byl námi opuštěn, jisté však je, že americký a západní model života dopracovaný do nesmyslu kolem klimatoalarmismu a následnému Green Dealu a great Resetu, také k hnutím LGBT Black Lives Matter či stále více se objevovanému obchodu s dětmi a lidmi má své zásadní nedostatky. Ty v některých směrech dělají z bývalého režimu u nás celku procházku rajskou zahradou říct toto 33 let po takzvané sametové revoluci je asi smutné, nicméně zjištění, že kdysi slavný dezident Václav Havel byl od počátku jen prodlouženou rukou amerických konglomerátů a pracoval především pro ně nikoli pro občany České republiky, odpovídá realitě. O morálním bahnu zešlem z československých kotelen a projevujícím se záporně velmi záhy po převzetí moci není třeba ani hovořit. Důkazů k tomu je skutečně hodně. Bohužel se lidé z okolí Havla dosud pevně drží opratí a nadále škodí této zemi. Pokud si nyní řekneme, kdo je představitelem západu, můžeme jmenovat Rothschildy, Rockefellery, anglickou královskou rodinu, Gatese, Sorose, Schwaba, Zuckerberga, Lejnovou, Timmermance, Obamovi, Clintonovi, Bidenovi a řadu dalších. O nich si můžete myslet cokoliv, jen nic dobrého. Jde o mafii s celosvětovým vlivem, určujícím pravidla pro každého, kdo nemá dost sil se vzepřít. Takových zemí a vládců je minimum, většina z nich časem na svou spouru a touhu po svobodě a vlastní prosperitě doplatila. Kadáfi, Husajn, Asad se postavili zlu, přičemž první dva byli zabiti, Země třetího je američany plundrována, krádeže ropy jsou další ukázkou přístupu USA k státům světa. Čína a Rusko tradičně bojují o svou nezávislost a stojí proti americko-britskému impériu doplněném státy Evropské unie. K nim se nyní začaly přidávat další a vzniklo združení pod označením BRICS. Možná jsme tak na pokraji nového přerozdělení světa, což se vzhledem k povaze a historii USA a Velké Británie nemusí obejít bez třetí světové války. Jsme na jejím pokraji a vyhození plynovodu Nord Stream 1 a 2 pravděpodobně Američany či Brity do povětří je jen potvrzením této situace. Dění na Ukrajině pouze urychlovačem toho, co muselo přijít tedy konfliktu mezi západem a východem, mezi jinými filozofií a ideologií. Ten je tady a pokud někdo tvrdí, že je na něj připraven, je naivní. Teprve teď se bohužel začnou dít věci. My jsme jen těmi, které to pravděpodobně semele. Jak moc, to nechceme předjímat. Ale buďme v očekávání mnohého nemilého. A jdeme do finále. Na Nové republice se včera objevil Vidlákův nový příspěvek. Povstanou noví Rychečtí. Přátelé, tak teď už to neúspěch je. Zcela jednoznačně. Pětikolka si v senátních volbách sáhla na 20 mandátů z 27. Výrazný úspěch, který je určitě nad očekáváním našeho derniéra. Článek je doplněn fotografií jedné z mála nových senátorů, která nepatří ke zhoubné pěti koalici, fotografií advokátky, spisovatelky a publicistky a bývalé ministrině spravedlnosti Danieli Kolářové, která je prezidentkou Unie rodinných advokátů od roku 2022 je rovněž senátorkou za obvod číslo 7 Plzeň město. Úspěl vystečil. Oberfalce, Četník Tepfer, Černín, všichni ti, jejichž neúspěch by Fialovi namidlil schody. V pěti kolce v podstatě nezazní žádný hlas, který by obvinoval premiéra, že může za jejich neúspěch. Fiala si může být jistý v kamflecích, to je realita. Pravdu měla Karolína Stoněková, která velmi trefně řekla, že volby rozhodují ti, kteří s platnou občankou vyrazí do volební místnosti a rozhodně nerozhodují ti, kteří berblají doma. Všeobecné vítězství pětikolky se podařilo prolomit jen na dvou místech. V Plzni, kde zvítězila Kovářová a v Kroměříži, kde zvítězila Jana Zvěrtek-Hamplová. A vlastně jen vítězství Kovářové je alespoň malá facka Markétě Svetrové dousetrové Všechno ostatní se odehrálo mimo pětikolku na úkor ANO a nezávislých kandidátů. Je zbytečné plakat nad rozlitým mlíkem. Stalo se. Musíme si teď říci, co bude následovat. Nejdůležitější je to, že Senát v tomto složení bude rozhodovat o soudcích ústavního soudu, kterým příští rok končí mandát. Myslím, že můžeme říci už teď, že se nic nezmění povstanou noví rychečtí, v senátu bude mít pětikolka jasnou většinu a tak budou nominováni i zvoleni ti, kteří přemýšlejí v intencích Fialy a jeho noh sledů. To je moje první odpověď těm, kteří říkali, že ano a pětikolkaj jsou dvě strany té žemince a je jedno, kdo nás prodá Bruseli. Babiš by měl na ústavní soudce rozhodně jiné požadavky než Pekarová či Rakušan. Zásadovost a pevnost postojů na alternativně bude mít za následek, že Rychecký bude nahrazen jiným Rycheckým. Tohle se prostě stane a nedá se to odestát. Fakt si nejsem jistý, jestli ty pevné postoje stojí za předsedu ústavního soudu, který se nebude lišit od toho současného. Takžka všude dostali kandidáti ve druhém kole méně hlasů než v prvním, což znamená, že výběr mezi Ďáblem a Belzebubem hodně voličů prostě neudělalo. Můj apel na taktickou volbu nebyl vyslyšen. Co je výsledkem? Vyhrála pětikolka a proti Fialovi nevystoupí žádný naštvaný spolustraník. Neúspěch Babišových kandidátů do Senátu navíc znamená, že Andrejko zřejmě nemá šanci v prezidentské volbě, což značně zvyšuje šance kandidátů pětikolky. Nedivil bych se, kdyby si to Andrejko správně vyhodnotil a zobchodoval svoji ochotu nekandidovat. My se budeme dívat na souboj Pavla a Nerudové. Šanci, že by se do druhého kola probojoval třeba Bašta nebo třeba Březina či Blaško je velmi, velmi nízká. Alternativa disponuje cirka 15% hlasů, které bude rozfrcávat mezi tři kandidáty. Třetí nepříjemnou věcí je, že naše vláda nemá žádný důvod odstoupit. Nic se v podstatě nezměnilo. Hlasy z ulice jsou zatím nedostatečné, prozatím nebudou podpořeny ani babišovými ambicemi, což bylo důležité, a ani řevem zklamaných neúspěšných modroptáků, což bylo skoro nezbytné. Ulice zůstane ve svém hlasu víceméně osamělá. 100 000 lidí na Václaváku zatím nevyváží voliče z komunálních a senátních volbách. Je hezké, že 100 000 lidí pod koněm se shodne, že vystrčil je z hůbce země, ale volby fungují tak, že stačí 23 000 voličů v hlavě, co si to nemyslí. Vystrčil byl ale jeden z mála kandidátů, který ve druhém kole dostal více hlasů než v prvním. Přidejme si k tomu Nord Stream, jehož zničením bylo eliminováno 90 možností vyjednávání s Ruskem. Bude třeba přeskupit síly a hodně si promyslet další postup. Hlas ulice zatím nebyl přetaven ve volební mandáty a děravé trubky se nedají opravit žádným jednáním s Moskvou. Co teď dál? Byli jsme svědky jasného signálu, kurňa i slovo signál už je sprofanované, že je možné uspět i proti pětikolce, ale kandidáti musí být pořádně vidět a to dlouhodobě. Kovářová uspěla proti Naxerovi a Zvěrtek Hamplová proti Pluhařové. Voliči je znali. Ve vystačlově volebním obvodě volilo údajně dvakrát tolik lidí než jinde. Prostě to jde, ale známý ksicht je výhoda, kterou zatím nepřeváží ani Babišův karavan, ani Vidlákovi Kidy, ani Nilsenovo doporučení. Nilsen s Nadějovou měli v prvním kole dohromady přes 20 000 hlasů. Ve druhém kole dostal Nadějová jen o tisíc hlasů víc než kole prvním. Voliči netaktizovali, ani ti, kteří volili pro, netaktizovali. Proto bych chtěl apelovat na naše politiky, aby neváhali a už teď přemýšleli o kandidátech do Senátu za dva roky. Je zapotřebí, aby se postavili, aby si lidi na jejich obličeje zvykli, a aby se s nimi seznámili a málo kdo má dost peněz, aby to stihl tři měsíce před volbami. Jestliže má alternativa za dva roky alespoň trochu uspět je zapotřebí, aby si pro i SPD co nejdříve ujasnili, koho do tohoto klání vyšlou a kandidáti by se měli začít už teď zviditelňovat. A úředník. Co takhle to za dva roky zkusit znovu ve vedlejším obvodě? Dostatek času, to by mohlo pomoci, ne? Michal Auředník byl ve svém obvodu extrémně úspěšný, pokud by udržel povědomí o své maličkosti, mohlo by to příště výjít. To platí i pro Nilzena Čivacka. Je zapotřebí se zviditelňovat už teď. Jinak to zase bude souboj mezi ano a pětikolkou. Konstelace za dva roky bude nejspíš úplně jiná, ale určitě se nezmění to, že pětikolka dostane na kampaň peníze ze státního rozpočtu. Babiš má peněz dost? A alternativa to pak za tři měsíce zřejmě nestihne, i když už může mít o něco větší podporu. Je jasné, že Fiala nám u moci ještě chvíli vydrží. Jeho vlastní lidi ho nesestřelí, nemají důvod, nic se jim nestalo. Pokud budou předčasné volby, tak skutečně až pod tlakem nouze, nikoli pod tlakem Babiše, ani pod tlakem zklamaného Oberfalcea. Zatím si katastrofu dovede představit příliš málo lidí a dokud se nezhmotní o dost více, tak ulice zřejmě stačit nebude. Teď budeme čekat, ne dlouho. Nord Streamy fakt nefungují a válka na Ukrajině zdaleka neřekla poslední slovo. Komunální volby sice trochu změnily rozložení sil, ale zatím málo. Teploty půjdou dolů, plyn není a nebude. jsme první, kdo o těchto průserech na obzoru mluví. Jsme první, kdo na ně upozorňují. Teď prostě musíme počkat, až to lidem dojde. Do té doby budeme jen povzdálí sledovat zápasy jiných. Můžeme je komentovat, můžeme je posuzovat, ale nezapojíme se do nich. Osamělí matadoři budou sice sypat písek do soukolí, ale mají jen omezené možnosti. Politický tlak nebude, tlak bídy je sice na obzoru, ale až začne působit, tak už tady ta nouze bude hezky zaháčkovaná. Poslední legální politická možnost zabránit katastrofě byla zřejmě promarněna. Od politiky se teď na kidech vrátíme k soběstačnosti, k tomu, co můžeme prozatím udělat v našich domovech, k přípravám na to, co je v podstatě nevyhnutelné, k přesvědčování sousedů a přátel, k získávání stoupenců a sympatizantů, ke koordinaci vzájemných akcí, k dalšímu sjednocování a přípravám na tu chvíli, kdy se všechny ty katastrofy stanou. Zatím víc dělat nemůžeme. Já si k tomu Vidlákovu komentáři dovolím ještě něco málo přidat, když už mluvil o senátních volbách. Zkuste se přátelé podívat na voličskou účast v druhém kole po jednotlivých obvodech. Všude se to plácá cirka od 18 do 22 ovšem jsou tu dvě naprosto odlišné výjimky. V obvodu číslo jedna Karlovy vary byla účast 10,51%, takže věře Procházkové stačilo pouho pouhých 5924 hlasů, aby se stala senátorkou. To je naprosto děsivé. A pak je tu druhý protipol. V obvodu 52 jehlava kandidoval Miloš Vystečil. Asi se pohybují ve špatné společnosti, ale já skutečně neznám jediného člověka, který by mu přišel na jméno. A světe div se, v tomhle obvodu náhle přišlo k volbám 38,78% voličů, pomalu jako ke komunálkách. Asi jsem značně sklerotický, ale nepamatuji tak vysokou volební účast v senátních volbách a nikdo mě nepřesvědčí, že je ten vystačil tak oblíbený, aby lidé na tom Jihlavsku zvedli zadky a šli k volbám. Co mě tak může napadnout? Nejspíš nějaká konspirační teorie, třeba, že přišly mrtvé duše, aby ty volby šly snadněji sfalšovat, protože u čísla necelých 39 tisíc voličů přece jen zásah do výsledků nevypadá tak pitomně, jako třeba v těch varech, kde k těm volbám přišlo 8715 lidí. Ano, slyšeli jste správně, 8715, takže opakuj, ke zvolení stačilo 5924 hlasů. Ale zpět k číslům. Tady se nabízí otázka. Jak jsem řekl, necelých 39 tisíc lidí vážilo, snad, cestu k volebním urnám. Jen by mě zajímalo, skutečně by mě zajímalo číslo, o kolik lidí, voličů, vzrostl před volbami počet obyvatel tohoto jihlavského obvodu a okolik jich teď, když už je po volbách, klesne. Inu máme, co jsme chtěli. A je víc než jasné, že lidé jsou s touto vládou naprosto spokojeni. Chybí pouhé dvě minuty a hodina je pryč, což znamená, že i čas dnešního prvního říjnového monitoru se nachýlil. Ale není všem dnům konec. Ten příští bude druhý říjnový. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.